Tohle je pro všechny zvířátka, protože jsem slíbila, že vždycky budu vaším hlasem, když ho nemáte vy. A taky to patří k probuzení, protože to sebou nese soucit se všema bytostma, protože je to vědomí o tom, že jsme všichni jedno, to znamená všechno, co děláš někomu druhému, děláš sám sobě. Všechno, co říkáš někomu druhému, říkáš sám sobě a patří do toho i zvířátka. Myslela jsem na vás, zvířata, že by jsem vám ráda půjčila tenhle ten kabát, moje tělo, když jste tam na těch pastvách, na těch jatkách, v těch chovech, aby si lépe lidi mohli uvědomit, co to dělají. Jak by to asi vypadalo? Zvířata tady prostě nejsou pro lidskou potřebu. Proto, aby byly zneužívány lidmi. Je to čistá pozitivní energie. A jsou jako děti. Chtějí si hrát. A chtějí žít v míru, bez utrpení. Tak na to mysli, prosím tě, až si příště budeš vybírat, co budeš jíst. Nehledě na to, že vzhledem k tomu, že jsou jako děti, tak co děláme my, jejich mláďatům, se v rámci rovnováhy potom děje našim lidským mláďatům další dobrou, volnou, nevědomou formou, třeba ve formě očkování nebo školského systému a tak dále. Probuď se.